A nyní vám představujeme unikátní stroj na vyřezávání klasických plátěných paspart. Toto je vyřezávací hlava, ve které je upnutý nůž. Nůž je vyroben z radeka, takže je snadno dostupný, dá se jednoduše broušit, doleštit. Zde jsou ovládací prvky. Ovládají se oba na jednu z bezpečnostních důvodů. Nastavování rozměru. A toto je pohled na spodní část stroje. Vidíte, že celý ovládací mechanismus je velmi jednoduchý. A teď si ukážeme, jak se pasparty vyřezávají. Takže na připravenou zadní stranu rozkreslenou na velikost výřezu. Vložíme do stroje a zapíchneme nůž. Seřídíme dorazy. Délku řezu. Řezaný objekt. Zapíchnout nůž, spustit. Druhá strana je stejná. Zase podle zadní desky střídíme délku řezu. Tak a tady vidíme, jak tento nůž geniálně vyřízne paspartu, která se dřív dělala ručně. Řezy jsou absolutně pravidelné, rovné, bez jakékoliv odchylky. No a k tomuto stroji je pochopitelně celá kompletní výrobní dokumentace, tak jak byl stroj vyvíjen. Všechny technické výkresy, v podstatě dokumentace, podle které by se mohl stroj opět začít vyrábět.